Potřebujeme win, že abychom dostali rank, nestačí prohra. Jo. Nestačí prohra. No, tak jakože nestačí odehrát hru. Tak jsem to myslel. Nestačí prohra. Očividně jo, když někde ležíš, tak asi jo. Jako třeba teď? Tak. Drop? Nekoukám. Já taky ne. Tak já koukám. A ty koukaj, ale tak. Jo, long nejsou, long nejsou. Koukáš na long? Ano. Long nejsou. Proč seš tady? Děkuju. A tak, what the fuck, to nice try hard. OK. Mě spadá. What? Ty vole, tak to mě nebaví takovýhle tryhardy, ale... Když půl minuty čekají, prosím. Ne, mi nefunguje nic. Au. Ty vole, tak to budem hrát hodinu, ale. Jsou drop oba. A jako už dola? Ne. Uhni! Aha! To byla zeď. Uhni. Počkej, já mě fakt jako neklikám, ne? Tak píš, doufám, že umí štěstí. Teď třeba... Já jako... No! Už vyběh! Asi spíš tady bude teď, no. Jakoby, no, tam přesně. Ty vole, co to je za tryhard? Oni prostě stojí v dropu, co the fuck? Kupujem nebo já? Já to budu tam dohodit granát prostě do toho dropu. Dobrý, už mi funguje, myslím. No, tak aspoň, že skončí výmluvy. Wow. Vážně? Má 10, ale ještě nebyl dole, může jít ještě long. Má 16 život. No, no, dobrý. Pevet, ne, ale... Drop? Aha, nemáš. Dobrý, jak já se bajnu. Spajnu tohle. Jdou long. Asi. Ne, ok, oba jsou drop teď. Ne, prostě lagy. Jo. Myslím, že jsou oba dole. Nemám. Ne, prostě nekoupil.
pade, ale... Bože... No je tam, ne, spíš jako drop. Long do us. Nice. What? Proč měli no tlumeč? Hej. Tak nice komunikace. Je v dropu asi. No? Jo, dobrý. Dobrý. Já jsem se stát do toho. Stát? Yeah. No tak vidíš, tak to ještě prospívá. Stůj. Tak viděl jsem to s tím dílem. No tak, ale potom? Only good. Help. Jo. No, tak tam jsem si zechtěl jít, ale... Ať daj, ne! 5 v 1 a to jsem přijel na ně. Ne, je long! Je long. To bylo hodně dobře. Och, jo. To je téma, to. Jo, dítě. Koukej, Glock, easy. No, právě, Glock. Ach, jo. Koupil, že? On va... Wow! Nech jo. To je každý se hrát do 9? Jo. Iko. Další kolom jsme AKčka. OK. How? Is it Dino? Co jsou fakt buzeranti? Dva náboje, to bylo celá lucky, no možná i jakože, ale... Ne. Nekupuješ? Já si nechám tohle. Okay. Myslím, že jsem dobrý určitě. Oh,
Myslím, že tam je. Nice. Flash. Tyve, co to je? Možná chicken, jo? Nice. Možná mrtvý. Jde mi ten deagle. Jo, dobrý mám. Nice, 7-7. A už mají bot. Tak to je hodně dobrý. Rage quit, no bo. Jo no. What the f... Ten bot je tady. Někde. What? Ty jsem ani neviděl. Nice, jestli na 1v12 dá. Nooo. Please, to jsme měli vyhrát. Tak jdem spolu prostě. Já mám some dead appeal. Nice. Flashuju hodně dopředu, jakoby na botu. Je dveře, bot. Jo. OK, ale mám minus pada. What? Třeba už jsem přestal střílet a on pak die, no. Klasičky. Nice. Please. A global. Nejvíc zasloužený. 2v1. Ty vole, dík. Kde je tam debíle? Nevím, asi dveře. Flashuju dveře. Tyka nemůže být? Ne, já jsem se staknul, je ve dveřích. Tři. Uhule, to chci naši nabíjet uprostřed. Dobrý. Giga. Giga fail. Víc si vyhrál, tak to dobrý. Giga fail. Ne, ode mě giga fail, já jsem se flashnul a pak jsem se staknul. Bychom naštvaní, kdybychom to prohráli pak. Flash to. Jde zabít toho bota. Bot dead. Je dead, nice. Ale nice bait, on se prostě přesatřet na mě, já šest životů, kouknu na tebe. já jsem ještě tak krásně flash, no. To bylo úplně ideální. Jo, skoro se mi líbí. Dobrý, 2v1. Podle mě u dropu někde, jo? Oh, okay, má 10. Dropu. Jo. Nice. Tak sválně. No! Fucking stop. Máš taky? Jo. Proč máš? Hal, ty jsi měl Supreme. No, měl, no. Ty vole. Tohle bychom vůbec nedali, kdyby ten týpek nelíbil. Ne.